Na památku Martina Mesároše pořádají jeho přátelé už třetím rokem memoriál nesoucí jeho jméno. Den věnovaný všem milovníkům psů pravidelně pořádá kinologický klub v Kosticích. Především se ale jedná o přátelské setkání, na které se jeho účastníci rádi vracejí. Je to závod, letos se dá jenom podle mezinárodního zkušebního řádu, dneska letos od 1. ledna začal platit nový zkušební řád IGP, tak vlastně to by se dalo říct podle všech jeho všestranných zkoušek, nejjednodušší je to BHčko, nebo nejjednodušší nejzákladnější zkouška a potom jsou ty zkoušky 1, 2, 3. To BHčko je vlastně jednooddílová zkouška, kdy je jenom poslušnost základní, kdežto potom už ty další 1, 2, 3 už jsou vlastně všestranné zkoušky, kdy je jak stopa, tak poslušnost, tak obrana. Dneska je tady celkem 22 soutěžících a tak, jak jsem říkal, vlastně jsou to vlastně všechno známí a kamarádi, co jsme jakože s Martinem jezdili na tábory, takže je to tady z blízkého okolí, někteří jsou z Kuřimi, jinak je to tady vlastně z Břeclavského, z Brněnska, takže jenom opravdu tady takové místní, lokální by se dalo říct. Úroveň je dobrá a jde nám to nahoru, jednak se nám vlastně ty psovodi se nám vracejí, takže když začínali před 3 rokama v BHčku, tak dneska už nastupují ve dvojkách, takže se nám to vyvíjí, vracejí se nám ty lidi, vždycky nám vyjde počasí, my to děláme takhle jakože na konci března, tak vždycky my máme krásné počasí a říkám, lidi se nám vracejí, jsou spokojení, máme ceny jakože krásné, máme vždycky sponzory jakože v pořádku, takže lidi jsou spokojení a vracejí se. Dobře. Jedním z pravidelných účastníků také je František Radkovič, který se kinologii věnuje od roku 1972. Ze psem jsem vyrůstal od malička, měli jsme obchod doma, jsme měli furt nařita z psa, tak nějak jsem s ním vyrůstal. A co vás na tom nejvíce zaujímá, co vás na tom nejvíce baví vlastně? Řekl bych spíš láska ke psu. Ani ne tak na body, ale baví mě to. A jak se daří v dnešních závodech? V dnešních? Je to celkem průměrné, protože prakticky rok jsem nedělal nic se psem, měl jsem nějaké problémy a takže jsem šel z čisté vody bez tréninku a je to vidět. Nevadí. Co vás čeká v budoucnosti? Tak za 14 dní nás čekají nás zkoušky, pořádáme vlastně by zkoušky, v podstatě tady děláme pořád nějaké tréninky, různé předváděcí akce děláme dětem do škol, jakoby, máme jet na čarodejnice do Chorvatské dělat ukázku psovodu, jo, takže to je potom už takové vždycky, co se naskytne, nějaká příležitost, někde jakože na závody zase do nějakých jiných organizací jezdíme, tak to je různé prostě, vždycky jak se to vyvine. No.